Terezo, ty jako reportérka ve světě plném chlapů, jak jsem říkal, testosteronu, zažíváš všechny typy chování, milé, oplzlé, nějaké návrhy, nebo jak to máš? To tady je špatně slyšet, co? Ne, mě by třeba zajímalo, protože to trošku to prostředí znám, protože jsem chodil s Monikou Čuhelovou, paradoxně mě to nikdy napadlo jí dát lobanec, když se mnou dělala, ona se mnou dělala rozhovor, nikdy jsme vyhráli, ale to je jedno. Jsi věděla proč? Kdyby takhle tě někdo překvapil tím lobancem, jenom tak jako ne, samozřejmě, že by... Ti dal prostě takhle pusu, jenom tak jako... No, já jsem byla takhle jednou přistižena. Bylo to v Karlových Varech. Ne, neboj, zas tak horký to nebude. Aha. Bylo to v Karlových Varech, když jsem dělala zápas energie, já teď už nevím, s kým to bylo. A bylo to na svatého Václava. A Václav Skuhravý, vlastně teď už bývalý kapitán Karlovarské energie, protože jsme velmi dobří kamarádi, tak se tam ke mně jako přihrnul a pozdravili jsme se, já jsem mu pogratulovala k tomu svátku. No a než jsem se nadála, tak už jsem ho měla takhle jako a v záklonu si vyžadoval ten sváteční polibek. No a zachytili to tenkrát někde nějací fotografové a bylo z toho takový jako trošku pozdvižení, ne? Že by to bylo jako něco, za co bych se musela stydět já nebo on, ale prostě ten moment tam byl, no, takže jo, umí mě i takhle jako někdo překvapit. A ty ale mě, asi no. By to neskončilo fackou, nebo vzala bys to, nebo? Jo, jako tak to je, pokud je to v rámci nějakých jako slušných mezí. No a dobrý, a ty oplzlosti, které jsme taky tam viděli, taky se s tím setkáváš? Ne před kamerou, to rozhodně ne, ale... Jako čas od času to prostě někdo zkusí, no, ať už přes nějaký sociální sítě, nebo prostě tak jako občas jako někdo mě vyzve, jeden nejmenovaný hráč dokonce mě zval na, jak to říkal Dušek v těch pilíšcích, jak to říkal, poloha mléka a vody, štípání bambusu. Ano. Tak mě na to zval dokonce mezi třetinami jednoho nejmenovaného hokejového zápasu. Štípání bambusu, jo? Co to je? To je štípání bambusu. Já nevím, možná kdybych přijala tu nabídku, tak bych ti dneska byla schopná říct, co to je štípání bambusu. Ne, ne, děkuji. Ale poloha mléka a vody, to je... Poloha mléka a vody. Ne, no, nevíš, jo? No, no takže ty... Co je to? No, to bylo z pelíšku. No, to je v celý... Já nevím, čeho to je, co to je, mi řekni. Ne, já jsem myslel, že ty to víš. Já nevím vůbec nic. Tak... Štípání bambusu je prostě se s někým vyspat, vole. Tak jsi blbej, nebo co? Poloha mléka a vody. A do tomu tak říká. A to jsem řekl ještě slušně, ne? To si myslím, že jsem... Ne, ale... A tomu říká takhle, kdo je jako nějaký panda, ne? Stát nebo co? Ani bambusu. To stát jako nemůže nikdo říkat normálně, ne? A ty ses tam podivoval nad tím MMA bojovníkem, ne? No, a ten šípal bambus. Ne, to ten by chtěl... Ten vypadal, že jo, že by chtěl šípat bambus, no. No, ale to stát nikdy v životě nikdo neřekne. Tak je to nějaká... No. Nějaká specifická hantýrka určitých lidí, tak to musíš respektovat. Půjde z Brna zase. My zase třeba říkáme bambofičko. Jak? Bambofičko. Bambofičko? Tak prostě každý má jinou hantýrku na to. A to je co bambofičko? Tak je to prostě tak slangově jako šme, třeba zase někoho požádat o ruku, no. Aha. Jo, hele, ty nabídky tam jsou, jako samozřejmě někdo to zkouší víc, někdo to zkouší méně, dokonce přišla i nabídka k sňatku. Od trenéra jednoho. A tam... Fotbalového nebo hokejového? Hokejového. Klubového nebo reprezentačního? Dobře ty. Takže to byl Jalonen nebo Pešán. Dobrý. Jak to napsal? Jako, co tam napsal? Pojďme jako podvrat jako medvěda za uchem? Nebo? Medvěd za uchem nebyl, ale bylo to jako narážka na to, jak mezi námi jako cítí hrozně tu chemii a pak vlastně byl jako, ne dotčený, nechci říct, ale já jsem mu vysvětlovala, že jsem jako vdaná, mám to malé dítě a tak. A tam je prostě největší průšvih, že vlastně jako nemůžete toho člověka jako odpálkovat, protože já s ním potřebuju na pracovní bázi prostě fungovat dál. A jako nejde toho člověka odpálkovat. Navíc já to ani jako nedělám. Pokud někdo fakt nepřekročí tu hodně jako tenkou hranici mezi tím, co už nazývám obtěžováním a tím, co je ještě nějaký flirt nebo nějaký pokus o něco, tak já to nedělám. Ale je fakt jako hrozně těžký tomu člověku vysvětlit, že opravdu jako nemůžete. A ani vlastně ve vztahu toho, že já prostě jako reportérka nemůžu si s těma lidma prostě chodit na kafe nebo chodit na obědy, nebo já nevím něco v tom smyslu. Mm-hmm. Jako nejde to. A bylo to pro mě hrozně jako složitý a těžká situace a musím říct, že ten člověk potom se mnou asi 3 měsíce jako nemluvil. On tam posílal prostě svého kolegu na ty rozhovory. A když jsem přišla na stadion a viděli jsme se, tak vlastně jako horko těžko jsme se třeba jako pozdravili. A to nemyslím vůbec proti němu. Já chápu, že to odmítnutí asi je jako těžký skutnout. Bolelo to. Pro chlapa jako. Bolelo. I ode mě, jo. Ježiš, děkuju.
muselo bolet, ale jako na kafe můžete, že jo, trenér, to přijde. No, jenže víš co, dneska jdeš s někým na kafe a tak druhý den někde... Chápu, ale no, druhý den je to už někde v novinách, jako já si o sobě, nebo my, myslím si, že mluvím i za holky, kolegyně svoje, jako si o sobě toho vyslechneme i tak dost, ačkoliv se to třeba vůbec nezakládá na pravdě, takže ono i to kafe dneska jako svádí. No, není to jednoduchý. Na druhou stranu, jako co si budeme povídat, pro nás ženský ohromná výhoda to, že když nejsem chlap a ten trenér přijde třeba naštvaný, tak on mě může poslat do háje, ale nikdy to neudělá tak, jako by to udělal u toho chlapského reportéra. Prostě jako neudělá to. Je to tak. Jo, je to prostě něco za něco, takový riziko povolání. Je to za něco, no, je to tady. No, je to tady. Ne, ale Tomáši... Já si pamatuju jenom teď, jak jsem nervózně, jak jsem zapomněl jméno vaší kolegyně. Denisa Doležalová. Tak. A pamatuju si, jak Pavel Vrba ještě v Plzni začal mít ty šílený, takový ty startovací rozhovory po těch zápasech, jestli si vzpomínáte. A pamatuju si, že vy jste vlastně potom vystřídali jako reportéra a začali jste tam posílat vlastně Denisu, ano. Začali jste tam posílat Denisu a musím jako říct, že v tom případě je to pak těžší určitě pro toho trenéra být jako startovací a tak nepříjemný na ženu, jako by to bylo na muže. Ale mám pocit, že v Itálii je to běžné už spoustu let, ženy reportérky, taky ve Španělsku. Je to tak, že tam je to prostředí mnohem více zvyklé na ženy ve fotbale? Při té televizní práci třeba? Tak asi určitě víc než u nás, protože nejenom ve fotbale, ale celkově v těch sportovních nebo nějakých těch akcích je tam hodně těch reportérek, žen zapojeno, takže tam to berou jakoby normálně, že to není tady možná u nás, teď se to třeba trošičku mění. My se snažíme, aby to bylo normální. Ale to je v pořádku, jakoby proč by u toho neměly být i ženy, ale v Itálii konkrétně tam těch reportérek je možná víc než reportérů a potom, když máte ty studia, tak prostě tam ty ženské jsou a je pravda, že potom i někdy ti trenéři nejsou tak impulzivní, prostě pobaví se, než když tam přijde jakoby teď v úvozovkách chlap, vy prohrajete a nemáte chuť se ani s ním bavit, tak určitě k té ženě potom se ti trenéři chovají určitě slušněji a líp. Já vás musím pochválit, je to dobrý, a i v hokeji se mi to líbí, jako, a ještě u toho dobře vypadáte, ty vole, takže když jsi nasraný a jdeš s váma dělat rozhovor, tak je to trošku lepší. Myslím, že jsi řekl Tereze, ty vole, teď jako, ale... Ne, říkám, že... Za mě je Petrovo ty vole v pořádku, protože Petr to ví, já o sobě říkám s oblibou, že jsem z poloviny chlap, protože já jsem jako hodně věcí jsem po svém tátovi. Teď jsem se dokonce dozvěděla od nějakého fanouška, že i jako chlap vypadám údajně, tak jako za mě dobrý, jako já si myslím, že to v tom... Asi lichotník. No. Asi, okay. Třeba Kuba vypadá ze zadu jako ženská. Ale nahej. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.